Milé sestry a bratři, vítám vás v tento krásný, teplý nedělní den a apoštolským slovem. Ježíš Kristus zlomil moc smrti a zjevil nepomíjející život v Evangeliu. Shromáždili jsme se k dnešní neděli, abychom naslouchali Evangeliu, ale abychom se také potkali s Ježíšem, který má moc zlomit smrt, moc smrti. Jestli jste přišli s pocitem, že to tady znáte, že máte, že už víte, jak to tady chodí, tak na to dnes zkuste zapomenout a očekávejte, že se setkáme s někým, kdo má ohromnou moc a kdo ví, že mezi námi chce dělat svoje veliké dílo. Připravme se na veliké věci Boží a otevřeme mu srdce. A proto vás nyní zvu do trůního sálu krále králů. Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Posaďte se a zahájíme společně písní 252. Thank you.
kdybychom mohli žít jen svojí zmařenou, spravuj svojí církev, protože ty sám po všechny tak si svou spasitelnou mocí. Prosíme tedy pro naše dnešní shromáždění, uděl nám proto moc svého Ducha svatého. Prosíme tě o to pro našeho Pána, tvého Syna Ježíše Krista, který s tebou a Duchem svatým žije a kraluje na věky věků. Pán Bůh, budiš s vámi. Jako první čtení, bratři a sestry, vyslechněme dnes z epištoly 1. Petrovi oddílek, kterém nám apoštol Petr chce připomenout toto slovo. Velben buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milosrdenství dal vzkříšením Ježíše Krista nově se narodit k živé naději, dědictví nehynoucí, neposkvrněné a nevadnoucí je připraveno pro vás nebeský. A Boží moc vás skrze víru střeží ke spasení, které bude odhaleno v posledním čase. Z toho se radujte. I když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušení, aby se pravost vaší víry, mnohem drahocennější než pomíjející zlato, ještě se též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. Ať jste ho neviděli, milujete ho. Ať ho ani nyní nevidíte, před z něho věříte a jásáte nevýslovnou, vznešenou radostí. A tak docházíte cíle víry, spasení duši. Svoji víru, bratři a sestry, proto víní znovu společně vyznejme slovy apoštolského vyznání. Věřím Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Na pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím Ducha svatého, svatou církev obecnou, svatých otcování, hříchů odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Posaďte se, bratři a sestry, a ten první zvědomí zvědomí pro dnešní neděle.
Thank you.
Chceme nyní s těmi zvláštními bytostmi z proroka Izajáše 6. kapitoly se všemi nebešťany spolu volat svatý, svatý, svatý Hospodin zástupů, celá země je plná jeho slávy. Felix Mendelssohn Bartholdy, svatý, svatý.
chceme zahájit blahopřání. Chtěl bych jménem našeho sestrového orchestru, jménem svým, vám, drahý pastore, vyjádřit vděčnost, radost z toho, že jsme se mohli setkat. Je to zvláštní, že my jsme tady sedávali v páté lavici, tatínek trochu málo doslýchal, nedoslýchal, takže potom se postavili do městských věží, navštívili jsme jednou zbor v komorní hodce, tam byl takový mladý fešák, pastor, táta mu dobře rozuměl, tam je ta akustika trochu jiná, tenkrát tady nebyly ty mikrofony. A tam jsme uslyšeli z úst pastora Boží hlas. Možná to první. Jednou jsme slyšeli na kázání, že máme děkovat za každé jídlo, za každý Boží dar, že je to Boží dar. Přišli jsme domů, maminka měla přichystaný oběd a tatínek říká, měli bychom se pomodlit. Umíte se modlit? My jsme už s bratrem chodili na mládež, tak jsme se tajně modlili. Jsme si zapřeli, že ne. Tatínek tenkrát poprvé se na nás pomodlil. Pane Bože, děkuji ti za jídlo. A tak jsme se měnili. Tak nás Pán uměnil díky našemu pastorovi Stanislavu Kašmačíkovi. Děkujeme za vyučování, za vedení, za účast ve vězení, kde spolu s námi jsme hráli a on zvěstoval evangelium. Chtěl bych připomenout to slovo, které jste nám, mladým, často připomínal z proroka Daniele. Prozíraví, nebo také moudří, budou zářit jako záře oblohy. A ti, kteří mnohým dopomáhají ke spravedlnosti, je vyučují jako hvězdy na věky a na věky. Kéž by každý měl svého Gamaliele, tak měl apoštol Pavel, já jsem ho měl, byl jim bratem a srdcem. Pánu Bohu, za vás děkuji, ať vás provází, ať vám dá sílu, dále moudrost a radost z Božího díla. Ať nám vám požehná. Pánu Bohu, vám, ale především v této chvíli vám, drahý pastore, znám skladbu z filmu Misie, takový vážný film od Ennio Morriconeho Gabrielovýho boji. Thank you.
Slunečné ráno celé Boží rodině v tomto chrámu. Psal se rok 1998 a jeden mladý holobrádek byl přesvědčen, že Bůh není a Bible je jen soupis oduševnělých mouder se sbíraných někde v prehistorii. Ale tomu holobrádkovi Bůh postavil do cesty jednoho staršího moudrého muže. Ten holobrádek jsem byl já, tehdy mi bylo 21 let a ten moudrý muž byl místní farář Stanislav Kačmarčík. Tehdy mu bylo něco přes 60, něco málo. Co si vzpomínám, tak vypadal skoro stejně jako dnes. Tenkrát by mě vůbec nenapadlo, že bych někdy vůbec vstoupil do kostela na tuž, abych usedl do lavice. Měl jsem jiný úkol. Dokázat, že Bible je jen útěchou pro staré a nemocné. Knihou, které se přikládá zbytečně velký význam. Bylo to trochu na hlavu postavené, protože jsem nikdy předtím nečet, takže jsem neměl ani potuchy, co obsahuje. Svým obsahem mě překvapila, ba ohromila. Přesto věrem svému poslání rozstupovali na kousky, jsem se chytal každé nejasnosti a hledal zdroje, které by potvrdily mé negativní smýšlení. Takové zdroje jsem nalézal, ale když se ke mně dostali i jiné, které svědčily pro Bibli a nechutí, jsem musel často uznat, že jsou férovější a smysluplnější. Otázky, na které jsem nenalézal odpovědi, jsem si psal na papír. Když už se mi dost nastrádalo, měl jsem pocit, že se nemohu nikam posunout. Potřeboval jsem je s někým probrat, ale s kým? S kamarády, kteří také neměli potuchu, co v Biblii je? To by nemělo smysl. Musel to být někdo, kdo opravdu znal obsah Bible, ale zároveň byl nestranný, nevěřící. Nikoho takového jsem neznal. A tak jsem nakonec přistoupil na možnost konzultace s farářem. Říkal jsem si, že aspoň poznám, jak tíhle faráři vyší lidem bulíky na nos. A tak jsem dnešního oslavence několikrát navštívil v jeho kanceláři. Vždycky si na mě udělal čas a trpělivě odpovídal na mé dotazy. Ty, na které se jich nedostalo, mám stále ještě založené v Biblii. Tady mám příklad. Já je poznám podle toho, že já mám totiž jiné poznámky, ale tyhle poznám zejména podle toho, že jsem si odkazy nepsal jako jedné zvykem, třeba Jan 3.16, ale psal jsem si čísla stránek a čísla veršů a nadpisy kapitol. Já nevím, jestli víte, že Bible má i čísla stránek, jo? My jsme zvykli vždycky jenom nějaké jméno a verše. Takže mám tady například stránka 61 Josef zachránce Egypťanů a dotaz zní, proč museli Egypťané všechno prodat? Proč jim Josef nějaké to obilí dobrosrdečně nevěnoval? Žalubná otázka. Nebo stránka 614. Kazatel píše o zneužití moci a k tomu mám poznámku. To si máme nespravedlnost nechat líbit? No vysvětlete drzému mladíkovi, proč spravedlivý Bůh nutí lidi trpět nespravedlnost. U Nového zákona jsem si již po Prokopově zapsal odkaz Zjevení 21.12. Tam je psáno, že město Nový Jeruzalém mělo mohutné a vysoké hradby a 12 bran střežených 12 anděli. Otázka zní, proč musí mít Nový Jeruzalém hradby a musí ho střežit 12 andělů? Před čím, když Satan se svými démony už byli v ohnivém jezere? A ještě tady mám jedny z úplně prvních otázek, dokonce i konkrétní odpovědi.
ale když to tak čtu, tak si nejsem jistý, jestli jsou skutečně od bratra faráře. Tak třeba na otázku, odkud se vzal Bůh, tady mám zapsanou odpověď, nebuď zvědavý, budeš brzo starý. Pak ještě, jak vypadá odpověď, možná se to jednou dozvíš. A nebo proč má Bůh jen jednoho syna? Odpověď, aby se nehádali, kdo z nich půjde spasit svět. Jak to se mnou dopadlo, to asi víte, ale nebylo to zase tak jednoduché. Byla to ještě dosti těžká cesta k obrácení, ale tyto rozhovory s bratrem farářem byly jedním z klíčových faktorů. Neboť jsem se naučil přemýšlet jinak než doposud a zaměřit se na podstatné záležitosti. Možná se ptáte, nebo vám vrtá hlavou, jaký jsem měl motiv, abych Bibli vůbec studoval. Povím jen stručně, abych to neprodlužoval, inu za vším hledej ženu. A já děkuji i mé současné ženě, že mi tuhle Bibli tenkrát věnovala, neboť mi věnovala v podstatě to nejcennější, co měla. Tímto bych chtěl tady bratu faráři vyjádřit i poděkování za jeho trpělivost, za jeho ochotu k rozhovoru a Panu Bohu vděčnost, že je opatřil potřebnou moudrostí a také darem působit prostě, klidně a tak nějak autenticky. A samozřejmě blahopřeji k úžasnému životnímu jubileu a budu rád, když Pán Bůh a to faráři zachová zdraví, vitalitu a stále ještě další inspirací pro službu evangelia. Děkuji. Prázdniny jsou pryč a naše děti opět sedí ve školních lavicích. I my dospělí se pomalu vracíme do normálního života. Pracovní nasazení opět roste a vzpomínky na dovolenou se pomaličku začínají vykrácet. Velice mě těší, že i do boží školy se na soli vrátili. A tak vás všechny srdečně vítám jménem staršovstva na dnešních bohoslužbách. Vítám zároveň i naše milé hosty, kteří přijeli, aby nám posloužili a společně s námi velebili našeho Pána. Přejdu teď do hláška a pak bych rád pokračoval. Dnes 15 hodin staršovstvo farního sboru ČCE v Ostravě vás srdečně zve na instalační bohoslužby, při níž bude pověřen ke službě druhého faráře sboru bratr Pavel Schindler. Dnes také v 15.30 budou bohoslužby ve Zkutné Lhotě. V sobotu 24.9. se uskuteční v Přerově misijní konference, která se klade za cíl prohloubení misijní práce v naší zemi. Bude zajištěn i program pro děti. Letošní zahajovací ročník se chystají v Poslovi. Bratři Stanislav Kačmarčík, Radek Palacký, Roman Mazur, Mojmír Blažek a Vlaďa Pír. Organizátoři konference očekávají přihlášení účastníků do 15.9. Účastníci se nahlásí svou účast ve svých sborech, dokonce na to jsou i stránky, ale nejlepší ve svých sborech. Další informace a program konference najdete na venkovní vitríně. Akce konané zde na rozvoji budou probíhat opět podle celoročního rozpisu. Příští neděle 18. září, 17. neděle po svaté trojici, 7.45 Polské služby boží z Večeří Páně, v 9 hodin České služby boží. Zájemce o účast na projektu Modlitby 24/7 informujeme, že od příští neděle, to je 18.9. od 18 hodin, bude modlitevní místnost opět v provozu. Rezervace jednotlivých hodin je už spuštěna. Chceme vás povzbudit, abyste se připojili a vyhradili si ten vzácný čas s naším Pánem. Rodiče dětí narozených v roce 2003
a starší, prosíme, přihlašujte se děti na konfirmační doučování. Pro školní rok 2016-2017. První schůzka proběhne v pátek 16.9. v 15.30 v zbor ve zborovém centru. Pravidelně pak bude každý pátek od 15.30 do 16.30. Výuku provede bratr Mojmír Blažek. Prosíme rodiče a prarodiče dětí z prvního stupně základních škol, aby také pamatovali na přihlášení dětí do náboženství na školách. Nenaplníme-li na škole třídu aspoň 7 dětmi, náboženství se neotevře. Přihlašujte se ze třídním učitelem nebo přímo na faře. Připomínáme, že potravinová banka je stále aktuální a potraviny do ní můžete přinášet každou neděli, nejlépe do kanceláře. Děkujeme za všechny stradající. 15.9. se v Žesluku na Střelnici uskuteční diskuzní večer s předsedou rady Církve bratrské bratrem Davidem Novákem, nazvaný Křesťanství před soudem. Zkušený bloger a učitel filozofie se pokusí odpovídat hlavně na otázky nevěřících. Místní skupina ČEA vybízí místní křesťany, aby se pokusili pozvat k této diskuzi zvláště své necírkevní známé. Synodní rada ČCE vypisuje výběrové řízení na místo vedoucího tajemníka tajemnice ústřední církevní kanceláře ČCE. Zajímavá práce v ústředí naší církve by vyžadovala mimo jiné ukončené vysokoškolské vzdělání, manažerské zkušenosti, jazykové schopnosti a pozitivní vztah církvi. Věnujte prosím svou pozornost také dalším pozvánkám, které si můžete přečíst u východu z kostela, jako například dny židovské kultury či diakonické setkání. Po bohoslužbách vás zveme do zahrady na rozhovor kávy a čaje. To je všechno, co jsem měl sdělit. Tento čtvrtek jsem byl na pohřbu svaté. Smuteční obřad se konal v modlitevně církve bratrské Hrádku. Před 8 lety jsem tuto stavbu jako stavbu jednoduchý dokončil a slavnostně se otevřel. I přes smutek ze ztraty blízkého člověka se mi začaly znovu v paměti vybavovat některé detaily z průběhu stavby. Modlitevna, jak možná někteří víte, stojí na svahu na místě bývalého kamenolomu. Než jsme vůbec mohli začít samotnou stavbu, museli jsme odtěžit zhruba 2500 kubíků kamene a tak modlitevna stojí doslova na skále. Čím více jsme se posunovali na hranu svahu, ubývalo skály a podkladní vrstva se měnila na štěrk a jílovitou zemí. A tak jsme vrtali piloty, některé až 12 metrů hluboké. Každou pilotu jsme vrtali tak dlouho, až jsme narazili na skálu. Pak jsme vrtali ještě další metr do skály, tak, aby pilota byla pořádně ukotvena. Celou stavbu podepírá 128 pilotů. Tyto vzpomínky mi připomněly Boží slovo, zapsané v Matoušově evangeliu 7. kapitole 24. verš. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. A nejenom tato slova. Ty piloty mi začaly připomínat, začaly připadat jako rouby, které časem prorostou a pevně se spojí s kmenem, který je pro nás Ježíš Kristus. Jak se píše v Janově evangeliu 15. kapitole 5. verši. Já jsem jiný kmen, vy jste na to lesi. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce.
neboť bez mne nemůžete činit nic. Neboť bez mě nemůžete činit nic. A tak se modlitevna stala pevným bodem, který dokonce podepírá okolní stav. Když jsem pak poslouchal člověka, který četl Petin nekrolog, a slyšel jsem, jak vládí přijala Ježíše do svého života a posadila svůj život na oné skále, jak byla pokorná, poslušná a skromná, jak i děti často slyšeli nahlas modlit se ve svém pokoji za děti, za rodinu i za jiné lidi. Vzpomněl jsem si, jak se modlila i za mě a moji rodinu. Uvědomil jsem si, jak to tato žena byla už se sjata s Ježíšem Kristem. Jako kdyby byla do něho dosována nobova. Jaké hojná ovoce nesla. Jakým požehnáním byla pro svou rodinu i pro celé okolí. Přeji nám všem, bratři a sestry, abychom všichni, kdo stavíme svůj život na písku a stavba se nám stále hroutí a nedaří, abychom přehodnotili svůj život a jeho priority. Abychom takové stavby zanechali a začali hledat Ježíše Krista, který je pevným základem a skalou pro naši stavbu. A modlili se i za sebe. A jednou i u nás, naše děti, vnoučata a pravovnoučata mohou takto svědčit. S radostí mohu říci, že nejenom v minulosti, ale i v přítomnosti žije mnoho bratří a sester, kteří postavili svůj život na skále. Právě dnes jeden z nich se dožívá krásného, kulatého životního jubilea. Dovolte mi, abych k sobě nyní pozval bratra faráře Stanislava Kačmarčíka na místo, kde se není moc místa, a mohl mu poděkovat za jeho službu a pochvalu jménem celého našeho sboru. Dovolím si to provést od mikrofonu, pak vám se stoupnu. Děkuji vám, bratře faráři, jménem celého našeho sboru za vaši dlouholetou práci s dětmi, mládeží, za práci prvního i druhého faráře, ve všech starostech, za vedení náboženství biblických hodin a vaši ochotu stále pomáhat tam, kde je to potřeba. Dovolte mi, abych vám jménem celého sboru popřál k vašim dnešním 80. narozeninám mnoho božího požehnání, zdraví a lásky. Hodně síly, moudrosti a vytrvalosti na cestě za Ježíšem. Velice si vážíme vaši práce na boží vnici a děkujeme vám, že jste s božím slovem byl vždycky oporou pro mnohé strápené nemoci, ale i lidi ve věznici. Děkujeme za to.
za to, že jste se rozhodli Pana Ježíše následovat a že máme tak nádhernou Boží rodinu. Jsem za vás všechny nesmírně vděčný. Ať vám všem Pan bohatě žehná. Budeme pokračovat společnou písní. Prosím ještě, abychom popsali modlitbě za bratra Faradea všechny strádající. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za dnešní den, za tuto krásnou chvíli. Děkujeme ti, že nás miluješ a že ti na nás tolik záleží. Děkujeme ti za našeho bratra Stanislava Kačmarčíka, který se dnes dožíval 80. let. Děkujeme ti za jeho rozhodnutí odevzdat svůj život do služby na Tehnici. Děkujeme ti za jeho dlouholetou službu v našem sboru, ale i v celém okolí a zahraničí. Děkujeme ti za jeho ženu a celou rodinu, která se rovněž s chutí zapojí do služby pro tebe. Prosím tě, požehnej mu zdravím, moudrosti a silou k další životní cestě za tebou. Chceme dnes myslet i na naše nemocné, strápené a všechny, kteří prožívají zárnutek a jiné těžkosti. Prosíme tě, dotýkej se jich, potěšuj je a uzdravuj. A všem dej naději a ujištění, že u tebe mohou nalézt pokoj, radost a život věčný. Amen. Kapitoly 3, kde ve verši 14. čteme. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu. Již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Požehnej nám, Pane, i toto své slovo. Amen. Slyšeli jsme, bratři a sestry, že apoštol Petr začal svoji epištolu, svůj dopis zvláštními slovy. Veleben buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milosrdenství dal vzkříšení
vzkříšením Ježíše Krista nově se narodí v živé naději. Jak si dnes zavolat v tomto zhromáždění? Velebe buď Bůh a Otec Pána našeho Ježíše Krista. Jistě i vy, kteří jste se rozhodli pro život s Panem Ježíšem a přijali ho do svého života, chcete dnes s apoštolem Petrem volat veleben buď Bůh za všechno milosrdenství, za lásku, kterou nás miluje, za všechno, co nám každý den dává. Děkuji, že tě Pán Ježíš Kristus také našel jako hříšníka, očistil, přijal mě do své Boží rodiny a že s ním prožívat svůj život v jeho službě. Dnes prožívám zvláštní den, hledím zpět a také do budoucna k tomu, co nám Pán Ježíš Kristus připravuje. Za co mu chci dnes velebit, co jsem v minulosti prožil? Především za to, že mě Kristus zavolal k následování a že v celém mém životě byl mým skvělým a trpělivým učitelem a že byl také mým průvodcem na cestě života. Ježíš Kristus je skutečně skvělým průvodcem pro nás. Děkuji za rodiče, kteří chodili do chrámu v Třebovicích. Bylo nás 6 dětí. Maminka nás každý večer zhromáždila, abychom si klekli do kruhu, pak nás učila modlit se, vyznávat víru a byla to pro mě škola pokory a důvěry v Boha. Děkuji za pastora Santariuse, který na náboženství ve škole v Hrníku mě inspiroval k tomu, abych začal číst Bibli. Začala se mi nesmírně líbit. Na konfirmační vyučování v komorní hodce nás inspiroval, abychom se učili nazpaměť co nejvíce biblických veršů. Naučil jsem se několik žalmů a mnoho textů z Nového zákona, které si s velikou věčností do dnešního dne stále připomínám. Děkuji za dorost, mládež, pěvecký sbor v Třanovicích, kde jsem směl prožívat se mládí ve společenství Božího lidu. Na jedné večernici jsem si vytáhl biblický verš proroka Izajáše, 6. verš z kapitoly 61. Pán Bůh mi ukázal, jaký má plán s mým životem. Tak jsem se pak přihlásil na studium teologie do Bratislava, abych Boží plán naplnil. Když jsem skončil teologické studium, nastoupil jsem na hornickou brigádu na dole 1. máj v Karviné. Pracoval jsem s horníky při opravách podzemních chodeb. Jednoho dne jsme opravovali strop. Měl jsem za úkol odbíjet sloup uprostřed chodby. Když jsem uhodil kladivem, začaly padat z hora balvany na zem. Převrátil jsem se na zem, kolem mě bylo plno balvanů a na mě nespadl ani jeden kámen. Zázrak. Nepochopitelný zázrak. Kdyby byl spadl jeden balvan na mě, byl bych úplně rozmačkán. Bratři a sestry, i dnes děkuji nebeskému Otci za ten úžasný zázrak, které jsem v podzemí prožil. Pak mi Pán Bůh daroval zvláštní milost, že jsem směl 13 let pracovat v komorní hodce ve sboru. Mám velikou radost, že se mnozí mladí lidé rozhodli pro následování Pána Ježíše a vytrvali
v následování jak do dnešního dne a jsou z nich opravdu skvělí služebníci Boží. Byl jsem velice vděčný, že jsem se mohl v Rakousku na konferenci dětské misie setkat s ředitelem dětské misie bratrem Doherty. Seznámil jsem se s ním a na mnohých konferencích dětské misie jsem zjistil, že dětská misie má nejskvělejší program pro zvěstování evangelia dětem. A vedou vždycky děti k tomu, aby se rozhodli přijmout Pána Ježíše. Ta dětská misie byla i pro mne velikou a požehnanou Boží školou. Děkuji, že jsem směl prožít životní zkoušky. Přišla chvíle, kdy mě komunistická vrchnost vyhodila z církevní služby. Pak jsem dostal zvláštní příležitost 8 let řídit nakladní auto. Jezdil jsem na Moravu, na Slovensko. A v té době bylo velmi mnoho stopařů. Přibíral jsem je a všem zvěstoval Pána Ježíše Krista. Zvláštní příležitost, kterou člověk tak často nemá. Děkuji všem, kteří se v té době za mě modlili a vyprosili od Pána Boha milost, že jsem směl nastoupit do služby ve Štramberku. A po 7 letech, kdy padl komunismus, mi Pán Bůh otevřel dveře do českého Těšína, do tohoto sboru. Velmi děkuji za všechny bratry a sestry, kteří v tomto sboru se rozhodli Pána Ježíše následovat, věřit mu a šířit v tomto světě jeho evangelium. Mnozí z těch, kteří se seděli před léty, už byli odvoláni do nebeského království. Děkuji za mě. A děkuji i za vás. V té době mi Pán Bůh daroval zvláštní povzbuzení. Dostal jsem příležitost, byl jsem pozván do jednoho reformačního sboru v Jižní Koreji v Seulu. Asi 30 delegátů z východní Evropy jsme měli příležitost vidět, jak žijí křesťané v této zemi. Když jsme šli bratři asi v 5 hodin ráno na modlitbu do chrámu, tak jsme si říkali, no bude zajímavé, kolik tam bude lidí. A když jsme přišli do chrámu, už tam byly 2000 lidí, kteří se přišli modlit. Ty modlitby byly každý den, trvaly hodinu a pak se všichni rozjížděli na svá pracovní místa a pracovali. Byli jsme plní úžasu, chrám měl místo pro 5000 členů, pro 5000 přítomných. A byl v neděli, každou neděli několikrát úplně plný. Byli jsme povzbuzeni úžasnou horlivostí v modlitbách, ve svědectvích i v tom, jak jim záleží na tom, aby jejich národ byl přiveden ke Kristu a zachráněn pro věčný život. Byl jsem také vděčný, že jsem dostal pozvání do Spojených států amerických, abych na misijní konferenci vyprávěl tamnějším křesťanům o pronásledování křesťanů v komunistických zemích. A měl jsem zvláštní příležitost vyprávět o Ježíši Kristu na jedné střední škole studentům, kteří ve škole o Kristu nesměli nic slyšet. Ale měli zvláštní příležitost, aby se dozvěděli, že pro Pána Ježíše Krista stojí za to i trpět. Bratři a sestry, byl jsem také delegován na misijní konferenci na Krétě. Když jsme se vraceli, měli jsme příležitost v Řecku v Aténách
navštívit zvláštní jedinečné místo, na kterém apoštol Pavel zvěstoval evangelium. Když jsem stál v Areopágu, díval jsem se na kázání apoštola Pavla, které je napsáno na kovové desce a zavěšeno na skále. Pak jsem se díval z jednoho vysokého kopce na město Atény. Zjistil jsem, že chrámy pohanské, které byly v době apoštola Pavla, jsou dnes v troskách. A v Aténách je mnoho křesťanských chrámů, protože Ateňané se přiznávají ke Kristu jako křesťané. Díky službě apoštola Pavla i tento pohanský národ našel Ježíši Kristu, svého spasitele, svého průvodce a dárce nového života. Dnes si, bratři a sestry, z celého srdce poděkovat i za vás, za každého z vás. To, že jste se rozhodli Pána Ježíše následovat, je úžasné rozhodnutí. Pán Ježíš Kristus s vámi počítá, jste všichni pro něho vzácní a drazí. Má pro vás svůj plán a chce vás všechny použít jako své svědky, jako paprsky, skrze které bude svítit světlo evangelia mnohým lidem na její cestu života. Chci poděkovat těm, kteří tento sbor vedou a zvěstují evangelium. Chci poděkovat všem pracovníkům s dětmi, kteří se věnují velmi obětavě výchově našich dětí. Chci poděkovat těm, kteří pracují s mládeží, s dorostem, těm, kteří se věnují mladým rodinám. Chci poděkovat těm, kteří navštěvují nemocné, kteří povzbuzují seniory, aby vytrvali ve víře. Chci poděkovat všem hudebníkům, i vám, bratři a sestry, kteří jste nám dnes připravili úžasné překvapení a něco z nádhery nebe jste nám dnes přinesli na bohoslužby. Je to úžasné, že smíme ke chvále Boží zpívat, hrát a že smíme být ve službách Krále králů, kterému budeme sloužit na věky. Apoštol Pavel přirovnal křesťany k běžcům. Když se člověk rozhodne pro běh, tak vždycky se rozhoduje pro náročnou cestu, pro náročný úkol. Ale každý běh má svůj cíl. Bratři a sestry, mezi světskými běžci a mezi křesťanskými běžci je veliký rozdíl. Mezi světskými běžci dostávají odměnu vždy jenom ti první tři. A ti ostatní odcházejí zklamání domů. Křesťanským běžcům Pán Ježíš Kristus všem, kteří vytrvají až do konce, doběhnou až do cíle, zaručuje nádhernou a kvalitní odměnu. A to je pro nás úžasně povzbuzující. Každý z nás může být mezi těmi, kteří budou odměněni za věrnost, za službu, za vytrvalost v následování našeho Pána. V Biblii máme mnoho příkladů. Uvedu jen dva. Prorok Daniel. V mládí byl vytržen z rodiny a musel žít mezi pohany. A přesto se rozhodl, že zůstane svému živému Bohu věrný. A Pán mu ho tak požehnal, že mohl vydávat do živého Bohu svědectví samému králi, což byla jedinečná služba. A ve stáří byl vystaven obrovské zkoušce. Jiný král, který tehdy královal, zakázal modlit se k Bohu. Daniel, jak víte všichni, se rozhodl, že bude pokračovat v modlitbách
každý den u otevřeného okna a hlasitě se modlit. Věděl, že bude odsouzen a že bude uvržen do lví jámy za to, že neposlechl do rozkaz krále. Ale Pán mu udělal zázrak a Daniela zachoval. Bratři a sestry, je úžasný příklad pro nás. Panu Bohu stojí za to důvěřovat i v těžkých životních zkouškách. Apoštol Pavel patří také k lidem, kteří měli období následování Pana Ježíše nesmírně těžké. Byl mnohokrát vězněn, mnohokrát bit, dokonce kamenován. A bratři a sestry, vytrval věrně ve službě Pana Ježíše. A napsal ve epištole Filipským takovou zvláštní větu. Napsal ji ve vězení a byl tehdy spoután okovy. A napsal křesťanům: běžím k cíli, aby získal nebeskou cenu. Věděl, že se blíží chvíle, kdy se jeho zemský život ukončí a on dosáhne cíl, kterým je království Boží. I my běžíme k cíli. Naším cílem je království Boží. A to království Boží, které nám Pán připravuje, je mimořádně nádherné a skvělé. Apoštol Pavel napsal slova, co oko nevidělo, co ucho neslyšelo. Co člověku na mysl nepřišlo, to připravil Bůh těm, kteří ho milují. Komu tedy? Nám všem. A všem křesťanům na celé zemi. Něco, co jsme si neuměli nikdy představit. Když čteme o Božím království, jsme překvapeni tím, co Pán pro nás připravuje. V Božím království budeme prožívat věčný život v novém těle. V takovém těle, jaké má Pán Ježíš po vzkříšení. On promění tělo naší poníženosti v podobu těla své slávy. Ani si to neumíme představit, co to všechno bude znamenat. Věčný život budeme prožívat v novém otcovském domově. Pán Ježíš řekl, jdu, abych vám připravil místo. A když vám připravím místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. Jak nádherný bude nebeský domov, si neumíme ani představit. Věčný život budeme prožívat za radosti z odměny. Každý, kdo pracuje pro Pána Ježíše, pro Boží království, bude odměněn. Pavel říká, nyní je pro mě připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán ten spravedlivý soudce. A nejen mě, nebo všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Úžasný. Pro každého z nás má Pán Bůh odměnu za věrnost, za službu, za vytrvalost. Věčný život bude mít také věčné dědictví. Napsal to nádherně apoštol Petr. Dědictví nehynoucí, neposkvrněná, nevadnoucí je připraveno pro vás v nebesích. Jaké bude to dědictví? To nám Pán Bůh ukáže, až budeme stát před jeho tváří. Život věčně bude znamenat také účast na vládě spolu s Kristem. Pan Ježíš praví, pojďte požehnaní mého Otce, ujměte se království, které je připraveno pro vás. Připraveno k založení světa. Pobyt v Božím království bude také znamenat spoluúčast s Kristem při soudu. Apoštol Pavel napsal, což nevíte, že Boží lid bude soudit svět? Nevíte, že budeme soudit anděli? Neumíme si představit tuto službu.
Život Ježíšův znamená také spoluúčast s Kristem ve slávě. Ale až se ukáže Kristus náš život, tehdy i vy se s ním ukážete ve slávě. Neboť skrze něho jsme vírou získali přístup k této milosti, v ní stojíme a chlubíme se, že dosáhneme slávy Boží. Lidé touží po slávě v tomto světě, ta sláva pomíjí, padne jako každá tráva. Ale sláva věčná, to, co nás čeká, to je tak úžasné, že si to ani neumíme představit. Bratři a sestry, žijeme v závěrečné době dějin. Mnoha znamení signalizují, že se blíží příchod Pana Ježíše pro církev. A to je pro nás výzva, abychom hlídali své srdce, aby nám nevyhasl oheň lásky v srdci k Panu Ježíši. Abychom se nestali lhostejnými křesťany, protože takových je nesmírně mnoho. A já vám přeji, abyste všichni patřili těm horlivým, kterým hoří plamen lásky k Kristu a kteří se pro Pána Ježíše Krista ochotně obětují ve službě, aby jeho sláva byla šířena v tomto světě a ještě mnoho, mnoho bloudících našlo cestu ke spasení. Prosím vás, abyste byli velmi horlivý v modlitbách za naše sbory v Těšině, ale také za ty lidi, kteří žijí bez Boha. Abychom byli velmi horlivými v modlitbách za náš národ, za Evropu, za všechny misionáře, kteří nesou evangelium pohanům. Aby z nás byli opravdu požehnané nástroje pro záchranu mnohých, mnohých lidí ve světě. Ať nám všem bohatě žehná, vede nás a chrání svou pravicí. Amen. Prosím, abyste povstali k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, nemáme slov, abychom ti dostatečně poděkovali za to, že jsi z nás zamiloval, že jsi nás vykoupil, že nám dáváš na tomto světě jedinečné poslání, a že nás k tomu také zmocníš svým duchem. Posvětluj nás všechny, abychom ti radostně sloužili a byli věrní až do konce, aby byli ty oslaven v životě každého z nás. Amen. Posaďte se.
slyšeli jsme andělskou od Bordňanského, my jdeme s jasem blízí, možná to nebylo na nás vidět, a teď to bude kavalerie Rusíkana od Maskanina. A já si řeknu, amen, mají odplatu svou. Tak takhle ne. My vám nejenom teďka jsme zatleskali,
ale my vám vyprošujeme Boží požehnání i dál. To je něco, co vás má provázet, co s vámi má jít, co vás má posilovat a co tu vaši hudbu má proměňovat všude tam, kde budete hrát, ať se stává ta vaše hudba skutečně křídly, na kterých Pán Bůh bude žehnat a uzdravovat. Takže aspoň tak s omluvou, že jsme to nějak chtěli asi myslím vyjádřit poděkování a jste se nám ztratili. Že od něho dostáváme to, co náš život cítí, také o něj větší. Abychom se připravili, jsme apoštolem vybízeni, abychom se zbavili toho, co nás níží. Dobrotivý Bože, náš Otče, předstupujeme před tvou svatou tvář ve jménu Pána Ježíše Krista, tvého Syna, našeho Spasitele. V upřímné lítosti ti vyznáváme své viny, svou neposlušností jsme přestupovali tvůj zákon a svou lehkomyslností a sobectvím jsme rozmnožili své dluhy vůči tobě i svým bližním. Víme, že si nezasloužíme nic než tvé odsouzení, avšak prosíme pro tvého milého Syna Ježíše Krista, který pro nás zemřel, odpusť nám vše, čeho jsme se dopustili. A ze své milosti dej, abychom ti v moci svého ducha sloužili v novotě života. Pane, smiluj se nad námi. Nejsme hodni, aby svešel pod naši střechu, ale řekni jen slovo a naše duše bude uzdravena. Pane, smiluj se. Amen. A nyní, bratři a sestry, povstaňme a každý za sebe vyznejme. Vyznáváte, že jste proti Pánu Bohu hřešili? Vyznáváte-li, odpovězte, vyznáváme. Vyznávat ovšem máme. Neboť jestliže víme, že hříchu nemáme, sami se svodíme a pravdy v nás není. Jestliže však vyznáváme své hříchy, věrný je Bůh a spravedlivý, aby nám odpustil naše hříchy a odčistil nás ode všech nepravostí. Ptám se po druhé, litujete srdečně, že jste se svých hříchů dopustili a Pána Boha Stvořitele, Vykupitele a Posvětitele svého srdcem, slovem i skutkem rozněvali? Litujete-li, odpovězte, litujeme. I litovat máme. Po příkladu všech kajících hříšníků, krále Davida, který sobě žádal čisté srdce, Petra, který po svém pádu hořce plakal, ženy hříšnice a jiný. A věříte, že Bůh Otec nebeský pro zásluhy svého milého Syna, Pána a Spasitele našeho Ježíše Krista, se i nad jedním každým z vás smiloval a odpustil vám? Věříte-li, odpovězte, věříme. I věřit máme. Vždyť Bůh tak miloval svět, že Syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. A konečně, slibujete také s pomocí Ducha Svatého, pokud to bude možné pro křehkost těla se svými zlými náklonostmi bojovat, své hříchy neopakovat a těm, kdo vám ublížili, odpustit. Slibujete-li, odpovězte, slibujeme. I slibovat máme. A činit to. Neboť tak má svítit světlo naše před lidmi, aby viděli skutky naše dobré a slavili Otce našeho, který je z nebesí. Pán Bůh vám dej sílu, abyste cožkoliv slibujete i skutkem naplnili. A všemohoucí Bůh, který odpouští všem kajícím hříšníkům, obdaruj vás svou milostí, odpust vám všechny vaše hříchy, zbav je moci nad vámi, upevni, utvrď a posilni vás ve všem dobrém a zachovej vás k věčnému životu. Pro Ježíši Krista. Pán Bůh vám požehnej. Amen. Posaďte se. Otče náš, který jsi v nebesích,
odpusť nám naše viny, jako je my odpouštíme naši viníkům. A neuvoď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky věků. Pán náš Ježíš Kristus, v tu noc, kterou zrazen byl, vzal chléba, když ti učinil, lámal a dával. Dal kalich a díky učinit dal jim ruská. Víte z toho všichni, tento kalich je stanová smlouva v mé krvi, která se za vás vylévá na odpuštění hříchů. To činíte, kolikrát politíni budete, bratři a sestry, a přijmejte tělo Kristovo i krev Kristovu za vás prolitou. A radujte se z toho, že to je předvímka té nejslavnější hostiny v království nebeském, ke které jsme pozváni na konci, až si Pán slávy přijde pro nás. Přistupujme podle vzejší.
svatou obět, zmocňuj nás Duchem Svatým, abychom žili a pracovali ke Tvé cti a slávě. Společně první, třetí a pátou sloku, myslím, i když se rozchází.